V mixéru máme právě teď pravidelnou rubriku Nazdár, která právě teďka startuje a jelikož jsou prázdniny, tak není od věci si trošku procvičit ty vaše mozečky maličký, no tak pojďme se říct zase nějaký informace a předám tady slovo. Já jsem si pro vás dneska připravil, já jsem pro vás dneska připravil exkluzivní zvíře, je to žirafa, tak vidíte na obrázku. Chtěl bych říct, že žirafy spí jen 20 až 30 minut za den. Ano? To jsou teda spáči. Ale důležité je, že si čistí uši vlastním až půlmetrovým jazykem. Pozor! Já bych poprosil tady Ondřeje, jestli by mohl ukázat, jak to může vypadat. Děkuji Ondřeji, já si zatím našel další informace. Zhruba. Další informace. Žirafí mládě po porodu spadne z výšky téměř 2 metrů. Pozor, to si zde můžeme taky hypoteticky předvést. No, prosím, ale bereme to trošku menší takhle dolů. Já už jsem se jako nezapomeňte, že žirafí mládě, když tak rozpadne, tak je to bez následků. Vy jste se mohl zranit a už by to nebylo přesné. Právě, a naše rubrika by nemusela pokračovat, ale to by bylo. Já nic to nemůžu říct, že by to bylo, promiňte. Velmi důležitá poslední věc, už taková na závěr. I přes obří délku krku je žirafa příliš krátká na to, aby dosáhla na zem. Ona, když chce dosáhnout na zem, tak musí pokleknout. Ano, pokleknu. A směšně roztáhnout přední nohy. Zhruba takto a poté... Prosím, já to zkontroluji, Ondřej. Zhruba takto. A teda pokud mohu, na úplný závěr, taková třešnička na dortu. Ano. Trojček má uši pod koleny. Tak to jsem snad schoro ani neslyšel, víte. Promiňte, to jste říkal, pane doktore Ondřej. Abyste mě zase přeslech. Tak to byla naše kuriozní rubrika Nazdár!